Ahoj děti, jsme na straně nadepsané C1 a čeká nás třetí cvičení. Prosím, přečtěte zadání. Přečti sloupce, budeme číst sloupce slabik s tím novým písmenem, tak na to se musíme připravit pomocí motýla. Motýl C, toho vezmete do pusy, poletí na jednotlivé kytičky. Takže pozor, letíme. C. Co? Cu. C. C. Pozor, změna co? Kytičky se nám protáhly. Ca? Cu? Cí? C. Výborně. Takže nyní můžete sloupce nových slabik přečíst samostatně prosím, přerušte video, vraťte se, budeme ještě procvičovat. Výborně, já si myslím, že vám to šlo, tak teď to procvičování a na konci slabikáře první díl jsme čtení slabik pouštěli již rychlosti čtyři, tak v tom budeme pokračovat. Co?

A tohle už tady bylo. Výborně, jde vám to. No, někdo také ještě měl problémy s rychlostí. Takže ještě jednou cvičení přečteme, ale psacím písmem. Možná, že už se někdo učil psát psacíc, kdo ne, tak to otevřu tak, aby jsme viděli, jak to původní cvičení, tak to cvičení zapsané psacím písmem. A budeme číst řádky. Jdeme na to. Ca, cí, cu, co, cá, ci, c, cu, co. A poslední řádek. Cu, ce, ca. Výborně. Takže jste zvládli čtení slabik s novým písmenem C.